Při předchozích setkáních s patrony Evropy jsme probrali, připomněli si, tři ženy, kterým byla svěřena zvláštní ochrana našeho světa dílu a nyní jsou před námi tři mužové. Budeme postupovat stejně proti časové ose, takže ty, kteří jsou podle času mladší. A chodu okolností jsou nám to mužové velice blízcí, svatý Cyril a svatý Metodej. Je deváté století křesťanského letopočtu, abychom si trošku navodili situaci. Na západě Evropy je v té době v rozkvětu mocná francouzská říše, která ovládá celý západ našeho světa dílu. Na jihu je v plné síle Byzanc. Byzantská říše, která se považuje za dědictví římské říše, ale císař Konstantin přenáší sídlo císařství do jeho východní části a staví nové, novou metropoli, které dává své jméno Konstantinopol a staví velice zajímavě, na spojnici dvou světa dílu, takže část města leží v Evropě, část města leží v Ázii. V Konstantinopoli se staví v té době největší církevní stavba, katedrála Hagie Sofie Boží moudrosti. Řím sám se stává tím více méně. Okrávý městem, byť by byl středem takzvaného papežského státu, ale v té velmocenské politice nehraje už téměř žádnou roli. Na východně Evropy se upevňuje Kijevská Rus. Musíme si uvědomit, že Rus jako taková s hlavním městem vzniká v Kijevě. Moskva je v té době Okrajové knížectví na východě této kijevské Rusy. No a na severu začínají pomalu vikingové připravovat své cesty, které o sto let později skončí tím, že vikingové, jak ukazují soudobé průzkumy, zakládají první osady Evropanů na východním pobřeží Ameriky, několik století před Kolumbem. Uprostřed Evropy je zajímavý státní útvar. to říše, které my teď říkáme Velkomoravská, se sídlem v, na, v tvrzi nebo v pevnosti Velehradě. Tato říše sjednocuje pomalu pronikající slovanské kmeny, které z východní části Evropy se přesouvají do jejího středu. To je tedy situace v devátém století. V městě Soluny se v té době, v rodině, která musela být velice významná, jako sedmé dítě narodí chlapec, kterému podle zakladatele říše dávají symbolické jméno Konstantin. Je rok 827. Malý Konstantin však nežije dlouho v rodné soluni, ale odchází za vzděláním do metropole, do Konstantinopole. A podle dalšího běhu musí víme, že to byl dítě, později muž s mimořádným talentem a velkým nadáním. A že i ta rodina musela být rodinou vlivnou a vzácnou, protože mladíčky Konstantin nastupuje. Do služeb vlastně vrcholových začíná pracovat přímo v, v srdci císařství u dvora a zajímavé, že začíná pracovat ve velice službě. Konstantin začíná pracovat v diplomatických službách, zajišťoval e, tedy návštěvy, které přicházely k císařům a připravoval všechny věci pro styk s těmi kteří navštíví císařský dvůr, což jistě i v té době, stejně jako v dnešní, je velice chovlostivé a významné postavení. Konstantin měl staršího bratra, který se jmenoval Michal. Také Michal pracoval v císařských službách, ale v jiném odvětví jako správní úředník a právě měl na starosti oblasti, do kterých přicházeli slované a zajišťoval tam jejich začlenění do té struktury Byzantské říše. Někteří historikové spekulují s tím, že oba bratři byli také slované. Je to ale pouze doměnka, takže my nevíme přesně, jaké národnosti byla rodina, kde se narodili Konstantin a Michal. Každopádně ke Slovanům měli blízko alespoň Michal jako správní úředník toho území, kam Slované přicházeli. Císař ale chtěl upevnit východní hranici svého území a chtěli upevnit nejenom po té stránce, po té stránce ekonomické a správní, ale chtěli upevnit i po stránce náboženské. Uvědomme si, že východní hranice Byzantské říše už v té době byla atakována velice tvrdě postupujícím islámem. A jednou z obraných hrází proti islámu bylo také křesťanství. Císař vybírá muže, kteří mu byli asi hodně blízcí a kterým hodně důvěřoval, mladičkého diplomata Konstantina a jeho bratra Michala a posílá je na východ hříše do oblasti, kterou prochází Slované a na území, které se tenkrát jmenovalo Cherson. Dneska ten polostrov se jmenuje Krym. A tam u chazarů, u národa, který tam byl doma, mají tito dva mužové zajišťovat správní službu té říše, ale zároveň tedy eh, pomoci šířit křesťanství, protože Slované jsou pohanský národ. Takže oni mají dvojí úkol. Jednak úkol eh, náboženský, jednak úkol eh, správních úředníků. Musíme si uvědomit, v té době jsou oba dva lajci. I když někteří tvrdí, tenkrát byl takové, takový zvyk, že se státním úředníkům dávalo nižší svěcení, takže Michal možná v té době už byl takzvaně podjáhen. Ale podjáhen to bylo nižší svěcení, které ještě nevázalo k žádné další duchovní službě. Oba dva bratři plní tady to své poslání na východní hranici, ale zároveň si dávají takový krásný a, jak se později ukázalo, velice důležitý úkol. Ví z dějin, že třetí nástupce svatého Petra, a tedy čtvrtý papež církve, Klement, byl poslán do vyhnanství právě na polostrov Cherzon, kde v té době byly velké mramorové doly a že v těch mramorových dolech on šířil křesťanství a podle tehdejších správních zákonů se dopouštěl dost velkého zločinu. On totiž odával otroky a svobodné, což bylo tehdy zakázáno, otroci a svobodní nemohli uzavřít manželství. Ví se ze starých zápisů, že byl Klement několikrát napomínán, aby to nedělal. Klement samozřejmě tam používal požíval veliké úcty, protože tam všichni věděli, že je to velekněž z Říma. A když tedy pokračoval své činnosti, o co udělala tamnější zpráva, protože ten herzon byl, byl pohanský tenkrát, ještě to ten Cyril a Konstantin tam měli, to křesťanství upevnit. Tak o tehdejší pohanská zpráva odsoudila k tomu, dalo by se říci, zvláštnímu trestu, byla přivázán k námořní kotvě a hozen do moře. Když tam přišli šířit Konstantin a Michal, křesťanství, tak stále tam bylo ještě převládající pohanství, navíc atakované islámem, ale přece jenom si ti místní obyvatelé na dotazy obou bratrů vzpomněli, že tam na břehu měli křesťané malý kostelík. A že ten kostelík velice uctívali, protože v nich podle křesťanského byl pochován svatý muž bratřím se opravdu podařilo najít ruiny malého kostelíčku. Podařilo se tam najít, kde byl oltář. A protože symbolem svatosti bylo pochovat u oltáře, po delším kopání našli mramorovou desku, do které byl vysekán, bylo vysekáno jediné slovo – Clemens. Domnívali se tedy, že pod tou deskou byl hrob papeže Klementa. Po krátkém kopání tam skutečně ještě našli zbytky kostí, přestože od té doby uběhlo vlastně půl tisíciletí. Ty zbytky kostí s velikou úctou vyzvedli, vložili je do schránky a když končila jejich správní a misionářská činnost, vzali je sebou do Cařihradu. Tak tedy byl, byly světu a církvi zachovány ostatky papeže svatého Klementa. My jako víme, že to byl v té době obvyklý, když se, když se hledal stále hrob svatého Petra, tak archeologové sestupovali Vnitřek velechrámu svatého Petra všichni znáte. To je ten oltář pod tím baldachínem, který drží ty čtyři vynuté sloupy. Tam je ten papežský oltář. A oni ty archeologové postupně šli hlouběc až hlouběc, až poměrně v dost veliké hloubce našli také mramorovou desku a na té desce bylo vysekáno také jediné slovo Petrus pod tou deskou už ale žádné ostatky nebyly, už prostě se ty kosty za ta století, protože tady to bylo nalezeno v minulém století, tak to byly 2000 let, že? takže tam už se žádné ostatky nenašly, ale církev to vzala, že to bylo místo, kde byl pochován Petr a s velikou úctou, že to místo bylo přímo pod tím hlavním oltářem svatopetrské baziliky. Proč bylo v takové hloubce? protože Řím byl mnohokrát vydrancován, vypálen, pobořen a oni tenkrát neměli technické možnosti, aby ty ruiny odvezli. Oni je prostě splanírovali a na té planině z těch ruin postavili nové domy. A protože se takhle planírovalo víckrát, tak se jaksi zvedala úroveň a tím byl hlouběc a hlouběc hrob svatého Petra. A, a Aby jsme si to připomněli, e, krajské město i hlavu znáte. A když jdete ulici Matky Boží, tak je tam kostel Matky Boží, do kterého se sestupuje v poschodišti. Když se jde z druhé strany do toho kláštera, který je vedle kostela, jde se poměrně téměř v rovině. Tam byl, podle archeologů stejný princip. Vždycky, když byla její hlava vypálená nebo vydrancovaná, tak ji prostě srovnali a na těch ruinách postavili nové domy. Tím se stalo, že ty nové domy stály výš než původní stavba kostela Matky Boží, která byla drancování uchráněná a proto se do toho kostela Matky Boží musí sestupovat po schodišti. Takže to máme sami doma příklad toho, jak se v tom starověku a středověku postupovalo. Ostatky svatého Klementa byly přeneseny oběma bratry do, do, do Cařihradu, do Konstantin tenkrát se říkal Konstantinopole, a tam byly s velkou úctou uloženy a e, mladší bratr Konstantin se vrátil do diplomatických služeb a starší bratr Michal zatoužil po duchovním životě a rozhodl se, že vstoupí do kláštera. V klášteře přijímá jméno Metoděj. Zdálo by se, že se uzavírá, sklidňuje život obou bratří a zatím právě úplný opak se stal jako skutečnost. Tlak Franské říše na Velkou Moravu začínal být velice silný po stránce vojenské i po stránce duchovní. Do Velké Moravy, slovanského území, přicházejí germánští misionáři. Vládce Moravy, kníž Rostislav, hledá pomoc a přirozeně se obrací ke slovanským bratřím. Posílá poselstvo, které jde do Cařihradu a prosí o poslání misionářů, kteří by Učili lid Velké Moravy křesťanství jazykem lidu známým. Císař Michal, v té době už osobní přítel svého spolupracovníka Konstantina, příliš dlouho neváhá, a oba dva bratry, kteří mají velké zkušenosti z misijní služby i ze služby správní, pověřuje tímto poselstvím. Konstantin je jmenován do čela misie, která má jít na Velkou Moravu, a bere sebou i svého staršího bratra, teď už metoděje. A protože mají do území, které je z hlediska vzdělaných franků, ale i byzantinců, jaksi opožděné, slované nemají řeč, nemají písmo, mají řeč, ale nemají písmo, tak Konstantin skládá abecedu, než mi říkáme azbuku, která má 38 znaků, 38 písmen, která byla schopna zapsat slovanskou řeč. Azbuka vychází ze starého písma používaného v Byzantské říši a někteří jazykovědci podle tvaru těch starých písmenek, se domnívají, že použil i některé prvky z islámského arabského písma. To je názor některých jazykověců. Konstantin tedy skládá tuto abecedu, které se říká Glagolice, a překládá do ní misál, aby se mohla sloužit Mše svatá, překládá do ní svatá evangelia, kterým píše jakousi předmluvu, takzvaný proglas a překládá do ní další duchovní knihy potřebné ke misii. Když je vše připraveno, vybaveni doklady císaře Michala, bratři Konstantin a Metodej v čele poselství odchází na Velkou Moravu. Ale to už bude vypravování pro příště. A abychom si uzavřeli zase nějakou historkou, když jsme začínali s dětmi po listopadu, tak jsme nezačínali hned s velkým divadlem, ale měli jsme jenom takové malinké scénky, které jsem pro děti psal. A jedna z těch scének byla první hřích v ráji. A my jsme s tou scénkou nebo s těma scénkama objížděli i třeba domovy důchodců a e, to nás samozřejmě před ty dětinkem, krát ještě to byli děti, e, tak nás vozili tatínkové, jeden tatínek měl na starostě rekvizity, tak vždycky cestou u nás na Vysočině rostou pořád nějaký stromy podle silnic, e, tak někde uřízl nějakou větev, na jevišti postavil do stojánku pro vánoční stromečky, pověsil na ní pár jablíček a prostě rajská jablom byla jak vystřižená. Jednou jsme hráli v jednom domově důchodců, a zrovna kolem silnice nebylo nic tak kloudného, tak ten tatínek uřízl z volše. A na jevišti strčil volši do stojánku, pověsil na ní jablíčka, divadlo se odehrálo a než stačil tatínek rekvizitář uklidit, tak se k jevišti přibšourala jedna babička. Velice si ten rajský strom prohlížela a potom povídá hlasitě. <kly> Potom povídá hlasitě, to je ale divný, že v tom ráji ty jablodě měly úplně stejné listečky, jako tady na zemi mají olše. Takže i takovéto veselé historky se nám přihodily. Takže se těšíme příště.